Dnes uvidíte, jak se Jožoráš vyjadřuje ke článkům, že moc pije, za což ho kritizoval v médiích i Petr Janda. Já sa netajím, že pijem rád a pijem írsku whisky, ale neznášam byť opitý. Už som nebol opitý 15 rokov. Taková pekná 50-ka sa vám tam rýsuje. Pán Búh pomáhej. Takže na kytaru Pán Búh. Zpěv, Jožoráš. No. Si děláme srandu, že když tak tady je maskérna, kdybyste potřeboval. No jasně. No. Zadu u kufru je kostýmérna a tady máme maskérnu. Neskutečná slovenská hudební legenda, skupina Elán a Jožoráš dneska v limuzíně, tak buďte vítán. Takhle to čau, máme, jo? No, čau. To je nějaký tradiční pozdrav takhle, aby jsme věděli. Ne, to... Prostě jenom tak jako... No tak. Jakože to je volný formát, jakože je to pohodička, jasně, teda, jo? Jasně. No, já myslím, že máme teda dneska o čem mluvit, protože skoro 50 let, bych řekl, na hudební scéně je docela slušný zápřah. To je, jo. A teď nevím, jestli to bude v dobrým, nebo ve špatným, teda. Tak dúfam, že v dobrom, no. Však zatiaľ vypredávame všetky štadióny, všetko ide, takže je to dobré. To je teda informácia, ktorá mňa vlastne vydesila, že 30 let máte po každý vyprodaný koncert. Uh-huh. Jak to děláte? Tak asi dobře. Pievame dobre, hráme dobre, dobrí sme, no čo? Čo už sa dá robiť? Dá sa s tým žiť, jo, teda nejak? Po biede, no. Tak ale ty začátky asi nebyly tak ideální, jako to je teď, ne? Přeci jenom tam museli být nějaký kostrbatý věci. Bylo to těžké v těch 68. jsme založili kapelu a 10 rokov jsme nám zarábali na aparaturu, takže až potom, když jsme mali aparaturu, jsme začali hrát vlastnou muziku a hned jsme mali taký úspěch, že odtedy stále všechno vypredané. Tak to zní docela jednoduše takhle. Takže no. Vy jste prvních 10 let jste vlastně jako teda vydělávali na to, abyste byli jednou králové z té hudební scény. A byl to plán už tenkrát? Tak nikdy jsme o tom nepochybovali, že to nedokážeme, to je jasné. To. Základ je, že nesmieš to vzdať. My, s nami začínalo 200 iných kapiel a z nich nikto tu dneska není. A my jsme tu a preto jsme najlepší. To je celé. Tak to vypadá jako rychlej rozhovor. Prostě. My už jsme vlastně jediný, ale za tu dobu jsme tady prostě sami a od toho rozdar. A je hotovo, je vlastně vyděláno v principu. Tak máme 25 mnohokrát platinových platní za sebou a zatiaľ sme nezbohatli, to je jediný problém, ale ináč je to výborné. A jak je to možné, že ste nezbohatli? Neviem, malá krajina, slabá ekonomika, neviem prečo, to nechápem. Lebo vo všetkých krajinách, keď máš jednu platinovú platňu, tak máš na 3 generácie zarobené. A my máme 25, čo má 5 ľudí na svete a... Nevím, no. Ale tak já bych to zase neviděl tak černě, ne? Asi, tak já když si představím koncert, kde je třeba, kolik tam tak chodí lidí, tak v průměru se dá říct. V jakých sálech to máte? Tak od 10 do 100 tisíc, jak podle toho, kde hráme a jaké jsou to sály, ale teraz hráme také 5000 haly většinou. Jasně, jasně. No tak ty lidi si koupí nějakou vstupenku, ne? Zase jako nebude to úplně, zase, že by to bylo jako depresivní důchod, to nebude, ne? Asi. No ale tá vstupenka to nás nejak moc neoblažuje, lebo ten koncert je nenormálne drahý, lebo my tam máme 160 ľudí, stáva 24 hodín, trojposchodové pódium, 160 W aparatúra, obrovské svetla, všetko možné a strašne to drahé a preto ten koncert je drahý, ale naše honoráre to neovplyvňuje, tie sú není vôbec zaujímavé v tej cene. A jste megalomani? Jakože to chcete za sebe, že je potřeba tu muziku někam posunovat a musíte být prostě absolutní pecka? A nebo už je tam někde, jsem tam takový ten kalkul, že si říkáte, když bych tady neudělal to pódium, jo, tohle tak zase ušetřím? No tak to je zložité. Já totiž to všetky tyto omračující věci nepotřebujem. Žádné světla, žádné ty vaty a všechno. Mně stačí jeden bílý reflektor a mikrofon. Ale doba to chce, celý svět to ponuká, tak to musíme mít aj my. Máme najväčšiu, najlepšiu aparatúru v Československu. Tak vy to máte vlastne jednoduchý, vy sa spokojíte jenom s tým nejlepším teda. No jasne. V
tomhle s tím nejlepším a v dobrom množství, jasné. Není to úplně špatný teda, ne, to se. Ne, no. Ne, tak já jsem teda někde zaslech debatu, že dokud je v baru co pít, tak je to dobrý, že takhle to má většina muzikantů. A teď jsem zaslech i nějaký střed, že to máte s Petrem Jandou nějak teďka na fackovačku trošku. Tak já nechápem, proč on se obouvá do takých věcí, to je jeho problém. Mňa to neštve, mne to je jedno, ale na čo on také věci vyťahuje, to nechápem. No, ta debata, teda, aby jsme uvedli diváka do děje, vznikla, že je spousta muzikantů, kteří pijou jako před vystoupením a po vystoupení, že vy jste teda jedna z nich, že tam někde mělo zaznít snad, že bez toho panáka by to ani jako nešlo teda. No ano, ale u nás to je velmi striktné, že u nás je jeden panák před koncertem povolený, mm-hmm. ale piť sa nemôže, ožrať sa nemôžeš pred koncertom, to neexistuje. Po tak, koncerte môžeš robiť, čo chceš, ale pred koncertom neexistuje. Tak z těch článků, teda, co vychází tady u nás v České republice, to tak trošku vyznívá. Tam to vlastně vypadá tak, že dle těch komentářů, který se tam popisují od Petra Jandy, to vlastně vzniká tak, že vy vlastně před tím koncertem si jako dáte opravdu do trumpety, zlejete se a Petr tam právě kritizuje, že jak můžete vybírat ty peníze od těch lidí, když se vlastně musíte opít, abyste fungovali. Tak takhle nějak to tady probíhá v těch médiích. To je blbost, to neexistuje, to prostě to se nedá. My jsme profici a ponúkame profi výkon a to proste nejde. Ožrali, nemôžeš fungovať, to ne, to ne. Ja sa netajím, že pijem rád a pijem írsku whisky, ale neznášam byť opitý. Už som nebol opitý 15 rokov a nerobí mi to problémy. Keby mi to robilo problémy, tak nepijem. No ale to je práve ten moment, že ten alkohol je ako všetko, že dobrý sluha a zlý pán, takže keby mi to malo vládnout, tak nepijem vůbec, to je jasné. No kdyby to mohl být sluha, tak když tak my tady ten bar máme celkem nabitej, když byste si vybral, klidně řekněte, hned tam skočím šipku a servíruju. To já bohužel nemůžem, lebo jsem tu autom, takže... Takže to vlastně v principu jste zachráněný. No jasně. Je jistý, že nic špatného se tu dneska nestane. Ale když se ještě vrátíme do těch počátků Elánu, kdy jste měli určitě Elán jako ten život a budič, ale neměli jste ty zkušenosti. Jaký je vývoj té muziky? Vy říkáte, že vlastně to hrajete v těch skoro 50 let úplně stejně. Ano. Ale ta muzika se dneska dělá dost jinak, ne? Už jsou ty počítače, všechny ty technologie, už je to takový dobarven. Všetko věci, které já neznášám a nepoužívám. Celá elektronizácia, všetko, informatizácia, to všetko mi leze na nervy. Ja som stále konzervatívny a proste, keď nevieš hrať na nástroj a nevieš spievať, tak do toho nechoď, ale dneska ľudia robia muziku na počítačoch, ktoré to fakticky urobia sami. Že ja mám tiež taký počítač doma, ešte som ho nezapol a už 2 roky je nový, ale ten vie všetko. Ten sám zloží pesničku, všetko na svete vie, to je neuveriteľné. A raz ho zapnem a možno ho aj použijem, ale ja teda som není priateľ týchto vecí, ani mobilný telefón, nič to všetko. Počítače som 2 vyhodil po 4 rokoch, keď som ich nepoužil a toto mám tretí. A ten som ten ešte čeká nezapol. Na vyhození teďka, ten som ešte není zapnutý, nezapol, ja čeká na to ale, vyhození. Ale ne, ten určite, ten zapnem, to je výborný počítač, to je úplne geniálne. No takže veškeré ty sociální sítě, Facebooky, Instagramy, to vás všechno míjí. To som, tam som v živote nebol. Jste šťastný človek. No však práve preto. V živote som toho nebol na internete. Je, v živote. Tak to je krásne, tak to my to tam boucháme, furt ty fotky tam, že ovládujeme všechno a vy ráno vstanete. Mobilný telefón mám, ale ten je v šuflíku v aute, ten zapnem jednou za rok, aby keď potrebujem zavolať niekam, ale ináč neexistuje. Takže v podstate celá skupina funguje na bázi manažera, ktorý sa o všechno stará? Vy jenom čekáte na ty termíny, kdy teda by sa niekam jelo? Jak to u vás funguje? No tak my sme tam traja majiteľia toho projektu, Vašo Patriedl, Jano Balaž a ja. My všetko hlasovaním rozhoduje, čo bude, jak bude. A manažer vykonáva, čo treba. Jasne. Máte vlastne kliku, že sa nikdy nestane, že by to byl pat, když ste tří? Jasné, jasné. Každý má právo veta, ešte sme ho nepoužili, ale proste hlasovanie vždy dopadne nejak, že niekto rozhodne. Takže teďka teda v rámci tour, třeba když budeme konkrétní, tak před váma je ten poslední koncert, který bude v Praze, to bude 19. října. 19. října, no. No tak jak třeba probíhalo to turné, když jste řešili, který ty města pojedete a jak to vlastně funguje v zákulisí? Tak to je trošku mimo nášho hlasování, to je prostě záujem o náš koncert je obrovský. Všetci chcú, aby sme urobili koncert pre nich, ale keď im povieme cenu a možnosti, tak
polovička, alebo tri štvrtiny z nich odpadnú, lebo si netrúfajú investovať také prachy do toho. Hoci každý na tom zarobí, ale proste musí to byť silný partner a... Kolik stojí Elantra na koncert? Nevím. Ale je to moc. Jo, ja som to četl niekde. 100 000 eur, alebo to tak nejak. Takhle to je opravdu, jo. Ja som to četl niekde v plátku nejakým, takže je pravda, že teda ten investor do toho koncertu dá... Musí dať tie prachy a problém je, že ich musí dať vopred. Musí nám zaplatiť. My keď nemáme prachy na konte, tak nehráme. Takže jakmile dorazí ty peníze na účet, tak potom zapínáte ten telefon teprve. Potom, že jo, to je ten motivátor, jako, že, hráme, no. Že se bude něco dít. No prostě já jsem vydělával v různých firmách veliký peníze, ale prostě okradli mě kamarádi, že... Ale jinak teda, jak jsem tak sjížděl ty média, co takhle se píše, tak samozřejmě se píše s úctou, protože po těch letech, aby ne, taky. Ale zároveň se taky píše, že dost často se vypráví, že bude konec Elánu, že už se vám nechce teda psali v podstatě. No, není to celkom tak, že by se mi nechcelo, ale z filozofického hlediska já jsem rozhodnutý, že za 2 roky končím s Elánem. Lebo si myslím, že končí třeba, kým sa vám dáre, kým ste slávni, potom už je neskoro, potom už je to trapné, keď už nechodia ľudia potom skončiť. Takže ja určite za 2 roky končím. Tak ono, tam sa vlastne nedostane pravdepodobne k tý 50-ce, nebo je to tak nalajnovaný, či 2018, jo, takže to bude ten zlom, akože 50 let, Elán na scéne, jdeme do důchodu teda. No ja idem do důchodu, no ja už nechcem robiť nič, ja už som 40 rokov makal, mne to stačilo. A už je nějaká vize důchodová, jako co se všechno bude dít, a už si to nějak malujete? Nič, já nebudem robit nič. To nevydržíte, ne? Vydržím, jo. Bez problémů, jasně. Já, bez problémů. Já jsem makal celý život jak šrob, já nepotřebuji už robit fakt nič, ani nebudem. Ani bohovi, já se prostě zavřem vo svojom dome, nalejem si dobrou jirskou whisky, zapálím si kubánský doutník a nič vás nepotřebuje. Nič. S nikým, nič. Nikoho vidět s nikým, nič prostě, nechcem vidět, já chcem svatý pokoj. Lebo tá popularita je nenormálne otravná. Ľudia sú tak nevychovaní, že voči mne si dovolujú veci, ktoré by som si ja nedovolil v živote. Nikdy voči niekomu. Ale oni si myslia, že ja som ich majetok, lebo ma vidia v televízii a počúvajú pesničky, tak proste so mnou... Ja sedím v reštaurácii s nejakou kočkou pri stole, naraz sa to obrovský chlap dovolí na stôl, pluje mi do polievky. Jožo, to je bomba, že sme sa stretli, musíme si vypiť. A toto ja mu nemôžem povedať, že do ty ty hovedo sprosté. A tomu nemôžem povedať, ale aj tak, aj keď mu slušne... Chcel by ste, že jo? Chcel by som, ale keď mu poviem slušne, že prepášť, ja to mám, aj tak som pre neho debil, namyslený, ktorý s tým nechce nič mať. Tak už mám nepriateľa, proste. No proste preto by som popularitu rád ožeral, keby sa to dalo, ale neni to. Som populárny, lebo robím muziku populárnu, tak čo mám robiť? Takže berete to ako nedielnú súčasť, ale neštiestí toho oboru? Áno. A moja žena vôbec, tá už to úplne, úplne strašne neznáša. Tá proste novinárov a všetko toto úplne absolútne ani vidieť. Takže vy to máte nastaven tak, že až to přijde, ten důchod, tak zamknete zevnitř. Zavrém, jo. Neexistuje. Budu vám jenom vozit domů jídlo a bude hotovo prostě už. Neexistuje kontakt s nikým, s ničím, nič, neexistuje. Když jsi skromný a nic nepotřebuješ, tak jsi nejbohatší na světě. Tak je to. A když se honíš za penězma a za věcama, tak skončíš prostě katastrofálně, protože karma je neúprostná. Za všecko přijde účet. A byla doba taková, kdy jste měl to období honění se za penězma a vášeň, motorky a tyhle ty věci? Ne. Měl jsem firem strašně moc a všechno to zkrachovalo, protože jsem se ze špatnýma lidma dal dohromady a strašlivě mě okradli, ale... No prostě já jsem vydělával v různých firmách veliký peníze, ale prostě okradli mě kamarádi, že... Jeden mám takový případ, že měl jsem takového kamaráda, který fakt byl velice blízký, že pil jsme ho pohára a poháru a jedli jsme ho další a furt se mnou všecko. Ten mě zatáhl do podniku a prostě mě okradli i mnoho lidí kolem, takže zmizel a nechal nějakých 90 milionů dluhu a mě 15 milionů podepsal, že mi to do 3 měsíců vrátil, za 3 dny zmizel a od té doby není po něm ani stopy.
Já jsem viděl obrovský peníze, ale obrovský jsem taky, takhle. Obrovský peníze jsem přišel a tak nějak to tak manažuju, že furt si svoje už si zaplatím, no to je celý. Takže už je dneska ta doba, kdy radši nechcete mít nic, právě ne, proto, ne. Aby nebyly ty starosti. Jasně, s tím kolem. Přesně tak. Nikomu nevěříte a chcete být doma sám. Jo, přesně. A není to vlastně na jednu stranu smutný, byť je to teda logický samozřejmě, jo, ale není ten to stáří jako nadcházející třeba spíš jako o tom si trošku užívat a bavit se už, že už se nemusí tolik makat? No je to výborný, když nemusíš makat, to je podle mě, to je základ, že já už nemusím, fakt, jasně. Nemusím, já už dožiju prostě. Jo, ale ono to může vyznívat jako, že vlastně bylo toho dost, bylo spoustu peněz, spoustu zábavy, pak vás okradli a už je to takový jenom, že už se chci zavřít doma a nikoho nechci vidět. To není úplně ne, happy to zase. Ne, to není to. To nevypadá jako happy end tohle. To přesně tak. Podívej, já jsem měl sportovní vozy šílený. Furt jsem byl rekord trati, platil jsem pokuty, furt všecko. Jezdil jsem závody automobilové, vyjezdil jsem si titul mistr republiky v třídě do 1600N. A co já vím co, lítal jsem na stíhačce, MiG-29 jsem řídil. Já jsem prostě zažil všecko. Já už nic nepotřebuju, abych se bavil. Já jsem sám ze sebou velice spokojen. To je dobře, ale. Takže ale bylo to zhýralý období toho, že peníze lítaly za káry a stíhačka. Šílenství. Z bezvědomí do bezvědomí. 30 let. Úplné šílenství. A obrovské množství lidí. A u mě, já jsem měl dvojizbový byt a dvojpokojový byt a tam bylo 70 lidí na žure prostě. A ráno odlomené umyvadlo v koupelně a všecko zapraskané a katastrofa rozbitý. Takže já jsem fakt přežil všecko, ale už to nechci. Takže předpokládám, že ten poslední 50. koncert nebo koncert k 50 letům se bude jmenovat z bezvědomí do bezvědomí. Že to vlastně mluví úplně za vše. Jasně. Tak já držím palce, ať se to podaří, moc děkuju za výborný rozhovor.